Aircraft Estonia, lane number 2, Autostratos Czech Republic, lane number 3, Otaman 1, Ukraine, Konarubin, Hungary, lane number 5, Dragon Cero, lane number 6, Dragon Team Cedonil, Czech Republic. Lidi, ti koupím nový. All good, stop. Attention. Jsme na tom po 250 metrech. Na dvojce, Stratos, Alcoté, Sokolce, Měřice. Měří výborně do poslední úsob. Vedle nich pak ukrajinská posádka Otaman 1. Ale ne, Sokol před Měřice. Zatím výborný závod. Přijde také na pěce Dragon Střelov. České posádky výborně bojují o ta postupná místa. Stratos Auto, to je Sokol Předměřice. Otaman 1, Ukrajina a na další postupové pozici zatím na třetí, páté dráze Dragon Střerov. A pojďte ještě pozbudit. Ano, výborně. Kvalita vítězí, Otaman 1 na druhém místě, Sokol Předměřice, třetí místo, pětka, Dragon Střerov. Vyfinálová jízda dopadla velice dobře pro české posádky.